Dospělé, ale i děti v uniformách sovětské a německé armády z poloviny minulého století mohli potkat návštěvníci letošního dne se záchranáři ve Frenštátě pod Radhoštěm. Členové klubu vojenské historie přichystali ukázku bojů z konce druhé světové války. Uvidíte kontaktní boj mezi německým Wehrmachtem, který vlastně ustupuje někde v roku 45 a narazí vlastně na ruskou hlídku a dojde ke střetnutí mezi těma dvěma armádama a dojde vlastně k použití minometu. Areálem se ozývala i střelba ze samopalů, pistolí i pušek. Jednotka německého Wehrmachtu byla nakonec po půlhodinovém boji zatčena a odvedena ruskými vojáky do zajetí. Členové klubu vojenské historie jsou většinou už zkušení lidi, kteří to dělají. Máme tam členy, kteří to dělají už více než 20 let. Zajímají se o vojenskou techniku, zajímají se o historii, nejenom druhou světovou válku, ale naše škála nebo sortiment, nebo jak bych to nazval, je rozšířena i o to, že děláme od roku 1900 do roku 45. Že první světovou válku, československé četnictvo, legionáře a pak druhou světovou válku všech bojujících stran. Na závěr boje byl zapálen automobil a to na řadu přišli frenštátští hasiči, kteří jsou hlavními pořadateli dnes se záchranáři. Pořádáme to za účelem, jednak je to samozřejmě pro děti, je to pro celou rodinu, ukázat jim naši práci, ukázat jim, co vlastně děláme. Chceme ukázat záchranné složky, které jsou jednak ve městě, anebo v blízkém okolí. Podle odhadu pořadatelů prošly během dne areálem zhruba 2000 návštěvníků.